Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 10 a vidím, že před prvním cvičením je rámeček. Ten rámeček si představíme pomocí animace. Tak, cože je v tom rámečku napsáno? Když je něčeho dvakrát méně, dělíme dvěma. Když je něco dvakrát menší, kratší, lehčí, také dělíme dvěma. Nejdříve si tedy představíme, co to znamená dvakrát menší za pomocí téhleté slovní úlohy. Velký strom měří 4 metry. Malý strom je dvakrát menší. Kolik měří malý strom? Vidím velký strom, malý strom. Velký strom měří 4 metry od země až nahoru k vrcholu. Malý strom je dvakrát menší, krát menší, to znamená, že to musím vydělit. Čtyři metry dělím na dvě stejné části, děleno dvěma. Kolik měří malý strom? Takže čtyři metry rozdělené na dvě stejné části, čtyři metry děleno dvěma rovná se dva metry. Takže malý strom, vidíte, zase od země až k vršku je dvakrát menší, a to znamená, že malý strom měří 2 metry. Výborně, takže to jsme si představili dvakrát menší a teďka dvakrát kratší. Dlouhý provázek měří 2 metry. Krátký provázek je dvakrát kratší. Kolik měří krátký provázek? Dlouhý provázek, krátký provázek. Ten dlouhý provázek měří 2 metry. No a jak zjistím délku toho kratšího? Vím o něm, že je dvakrát kratší. Dvakrát kratší. Děleno dvěma, dva metry rozdělit na dvě stejné části. Takže, jak to provedeme, uvidíme. Dva metry, ano, dvě stejné části, jeden metr. Dva metry děleno dvěma rovná se jeden metr. A na otázku, kolik měří krátký provázek, vidíme tady tu odpověď a přečteme si. Krátký provázek měří jeden metr, je dvakrát kratší než ten dlouhý. Výborně, takže dvakrát kratší máme za sebou a ještě poslední, dvakrát lehčí. Těžká krabice váží 8 kg. Lehká krabice je dvakrát lehčí. Kolik váží lehká krabice? Tak tahle větší bude určitě těžší, takže ta váží. 8 kilogramů, pořádně těžká krabice. A ta druhá, lehčí krabice, je dvakrát lehčí. Takže zase 8 kilogramů rozdělíme děleno dvěma na dvě stejné části. Kolik tedy váží lehká krabice? 8 kg, ano, jsme rozdělili na dvě stejné části. Takže 8 kilogramů děleno dvěma rovná se 4 kilogramy. Kolik váží lehká krabice? Ano, jenom tu polovinu. Dvakrát méně. Lehká krabice váží 4 kilogramy. Takže jsme si prošli co všechno. Co znamená dvakrát menší, dvakrát kratší a dvakrát lehčí. Vždy dělíme dvěma. Už to poznáte výborně, takže se můžeme pustit do cvičení na této stránce.